Zdarec, Mike Godwin je tady, jedeme live na Twitchi, zároveň s tím záznam na YouTube, taková klasička, já vůbec nevím, proč to říkám, protože nevím, proč vysmrdíte na YouTube, nejste s náma na Twitchi a tak dále a tak dále. Asi proto. Recap, Clash of the Stars 6, podle mě nejvíc povedená sezóna, výborně udělaná, výborný nápad s těma patrama, jak to jezdilo a když byl underground, tak prostě i to patro toho virtuálního výtahu bylo undergroundový a Celkově graficky povedený, vizuálně prostě neuvěřitelný. A i ta úroveň zápasu už byla trošičku o něčem jiným. Já jsem měl na streamu Maxe Greena, tady na streamu na Twitchi, a bavili jsme se. A i na tom Maxi Greenovi bylo vidět, že šel nahoru, že na tom zapracoval. Výborný, výborný. Osobně mě to baví. Někdo může na Clash of the Stars zadávat, že je to garbage, že je to trash a tak dále, ale řekněme si na rovinu, o tom to je točí se v tom mnohem víc peněz než v regulárních fajtech, i pro ty fajtery v uvozovkách je tam víc peněz a celkově prostě je to show, je to cirkus, je to freak show. Takže proč ne? Jdeme se podívat na recap. hele, si mu strašně ten oblek sluší, jen tak mezi řeči. A tomuhle, to už někomu nesluší. <laughs> no, chápeme se. Simon rozdostal strašně do škopku, jasně, to je jako snad bez očekávání a na dočekávání, no, to dá celkem logiku, že jo. To byl dobrý taneček, to byl hodně dobrý taneček. Tady jsem popravdě nevěděl, komu fandit, protože prostě... Datel je datel, no a Gotlar security je Gotlar zabříže mi, takže a tak je to furt security, je furt v bezpečí. No a datel na tom pracuje, že jo. <laughs> Kobra byl dobrý, Kobra, já ho nemám rád, on je divný, on je takovej nějaký jako, mm, jak to říct, mm, já nemám asi ten správný výraz, on je taková jitrnice, jo, Co by asi jako se dalo použít, ale jo, řekněme si na rovinu, prostě, je to tam, no, vyhrál, a po zásluze. Toto bylo dobrý, toto bylo dobrý, i když z začátku to vypadalo, že teda Carlos bude mít jako velký problémy, tak nakonec celý ten zápas byl jako hodně zajímavý. A ku podivu, asi teď nevím, jestli si ještě vzpomenu, jak se jmenoval tady tenhle ten, ten jejich tank vlastně, jo, tak toho vydržel nejvíc a předvedl asi jako nejlepší, nejlepší úroveň. Hergot, jak on se jmenoval? Fisher, uh... Fischer, Tischer, Tischer, Tischer ne Fisher, Tischer, ano, díky Četek. Hej, on tam prostě tu kudlanku mohl zmarastit a mohl mu ukázat, co to je, ty bojový sport, ale bylo od Karlose strašně dobrý, že do toho nešel, že prostě nevyprul tu hlavu a neudělal tam z něho normální pomazánku, ne na chleba, ale na žiněnku, jo. Ha. Jo, tak Tady, tady to bylo jasný, ale uh, já, jsem, já jsem fandil uh, Miše a jako to, co předvedla Miša, si podle mě rozhodně nezasloužilo ten no contest bez vítěze. Bez poražených, bez vítěze. Prostě no contest, jo. To bylo, to bylo nějaký divný a úplně o ničem. Tohle toto byla pecka. Tohle toto byla doslova písmene pecka, tenhle ten zápas. Jo. No a Rendis, ty jo, vezmi si Rendise. Celou dobu tam prohání žraloka. Žralok tam plavé 100 jarních kilometrů kolem klece. A pak tam šoupne Rendisový jednu od boku, jakože úplně po haluzi, protože uhýbal, tak mu tam nějakou takovou ze zadu střelil. A toto je sice jako nepříjemná prohra pro Rendise, všechny to asi zklamalo, žralok fabuloval, že jako to celou dobu měl takhle znachystaný, tak určitě, jasně. A já jsem čínský marmeládník, že jo, známe se, víme, rozumíme si. Ale myslím si na druhé straně, že pro Randy se je to obrovský ponaučení vždycky. Vždycky ruce nahoře. Vždycky ruce nahoře v gardu. Kdyby měl ty ruce nahoře, tak se mu nestane, že by mu tam žralok jednu střelil někde při průběhu. Jo, nestane se to. To by se nemělo jak stát, že by mu to prostě vykryl. Takže je to velký poučení pro Randy se, ale myslím si, a pro mě to bylo největší překvapení. Já jsem od Randy se čekal, ale viděl jsem obrovskýho tejpka, nařuchanýho, nasypanýho tejpka. A jsem si říkal, tyjo, ten tam nastoupí a to bude golem. Prostě bum, bum, se bude otřásat ta podlaha, rozumíš, záběr na ty skleničky, jak se tam vlní ta hladinka. Bude křáp, zasvíští ten vzduch a buk se trefí nebo ne. Ale že předvedl takovou raketu, takovej nářez, takovej výbuch energie. Rendisovi velikánský palec nahoru. Toto je věc, kterou absolutně nečekáš od takového korbiče. Že ten borec nastoupí a bude jak vítr. Neuvěřitelný. To mě tak překvapilo a tak moc se mu začal v tu chvilku fandit. Že já doufám, že se Rendis do ještě vrátí a že tam předvede velký randál. Protože bylo to dobrý. Absolutně překvapivý a strašně dobrý ale historie se neptá jak, historie se ptá kdo, takže žralok vyhrál. Tohle toto, toto Satnady, výborná. Jo, <laughs> se rozbrečela potom, říkala ve svém videu, že vůbec nevěděla a neměla představu, že vyhrála, takže jako pro ní to bylo hrozně surprising a uh, slzy štěstí k tomu patřili a myslím si, že všichni, všichni tady na streamu jsme jí drželi palce, protože PlayStation Princess, nevím komu z vás, čete jedničku do chatu, komu z vás PlayStation, uh, přiro, uh, PlayStation Princess přirostla k srdci. K srdci, ne k orgánu, OK? <laughs> yes! Toto jsem absolutně nečekal, tady jsem čekal, a já už jako nevím, který z nich je Pablo a který z nich je ten druhý mafián. A toto je King Pablo, ne já, to je fuk, to je úplně jedno. Uh, absolutně jsem nečekal, že tenhle ten maník prohraje. Totálně ne, totálně ne, už je to nějakou dobu zpátky, hele, sorry. Uh, mají tam moc mafiánských men na jednom místě na to, abych si to pamatoval. A toto, toto jsem absolutně nečekal. Ne, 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 vůbec jsem to nečekal slovenský borec předvedl fakt dobrý nářez a když se podíváš na to, jak vypadá, tak bys to absolutně netypoval, že takový nářez předvede. Tady to bylo poměrně zajímavý, ale zase musím nechat, že díky tomuhle jsem na... Uh, tak mě pomožte čet, ne, vole? Grznár. Filip Grznár. Jo. Filip Grznár předvedl fakt pecky a je vidět, že e, ne vždy platí a tu ve fight sportu to mládí vpřed, ty zkušenosti a tak dále dělají obrovský svoje, obrovský svoje. <skrý> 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 Ale zase musím nechat, že jsem na Filipa Grznára získal úplně jiný názor, protože víceméně za celou tu dobu těch biforů a všeho, tam vystupoval jako jediný relativně, relativně normální člověk. Jo, hele, bylo to dobrý, bylo to dobrý, bylo to zajímavý a myslím si, že na takovýmhle levelu by se měl kleš držet a jít nahoru. Jo, doslova do písmena. Takže to být jako hodně zajímavý, není to jenom o bizáru, není to jenom o... Uh, není to jenom o tom, že se tam jdou poprat rádoby celebritky, ale dostávají se tam už i zajímavý zápasy, které jsou o něčem. Takže jo. Takže jo. Hele, palec nahoru, těším se na sedmičku, koukali jsme spolu na úvodní tiskovku, která byla, řekl bych, dost vohovně v jednu chvíli. Ale to se, to se asi, to se prostě musí vyčistit, no s tím nejde nic jiného dělat. To je, to je totální hloupost, to je prostě ukázka absence inteligence. Absolutně, totálně. A tak co bys čekal? Přijďte za náma live na stream, na Twitch. Budeme určitě komentovat, řešit veškerý bifory, veškerý další stare downy, prostě absolutně všechno. A zároveň s tím dejte do komentářů vědět, jestli je podle vás Clash of the Stars pořád jenom bizár, nebo jestli to začíná být fakt zajímavý. To jak produkčně, tak i kvalitou fighterů. Díky za to předem, mějte se, čau čau čau.